Na HK 105 731 přímo příjem. Posílám do tabletu, asi objevám hořidla, máme hodně přísečí nás, krom se komunikací, takže mám testu do tabletu do jeho dále. To se vám, že už to vracíte. Na HK 100 jsme u hasičské zbrojnice a rovnou vyrážíme na místo události příjem. Jde, jo? A Lupena, počkej, ještě naberem. Ha? Valdo, posun se, ať si Lupen tam může sednout. Kde to je? Myslíš si, že posun se? Jo. Tam dá navigaci? Ne, musí to tam přijít. Z TPT 731 slyším, do navigace nám zatím nic nepřišlo, příjem. Zavoláme tam.